Bylo, nebylo, dávno, nedávno, jedno knížectví. A v něm tenhle mlýn. Rukou pevnou a pracovitou tu vládl mlynář Máchal se svou ženou. Je to rebel při zatýkání. 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a jednoho zesměšnil. Co to je? Máchale, vrať se do řady. Zpátky do řady. Zpátky do řady. Co jsem říkal? Zpátky do řady. Pozor! Na co? Já ti dám na co? Já ti ukážu. Padlo ti to. Seber to. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No? Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymýšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dneska spoustě lidí peklo chybí. To víte. Nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno.